Tak, dneska se pokusím předvíst výrobu dalšího závěsu nad oheň, tentokrát pro kotlík. A zajímavý je ten závěs tím, že je vyrobený pouze ze dvou dřev, pouze ze dvou kusů klacku, který jsou k sobě docela důmyslně spojený. Co se týká materiálu a nářadí dalšího, potřebujete jenom švýcarák s pilkou, kterým budeme vytvářet takový zámek na těch dvou klackách a nějaký větší nůž na případný zahrocení toho klacku, který se bude zapichovat. U toho většího z těch klacků, který na dílku odhaduju by měl mít tak zhruba 70 až 80 cm, je potřeba na jeho vrchu, to znamená na konci, který nebudeme nikam zapichovat, vyříznout takovou dvojici zářezů, které se budou od sebe jakoby rozbíhat. A tenhle ten zářez na tom klacku je potřeba udělat zhruba do poloviny tloušťky toho té větve. Ta hotová dvojice zářezů na tom klacku by měla vypadat zhruba nějak takhle. To znamená, oba ty zářezy jsou stejně hluboký, oba končí zhruba v té menší polovině průměru toho klacku. A další věc, kterou je teďka potřeba províst, je, že tu část, kterou označují ty dva zářezy, my z toho musíme vyloupnout, dostat pryč. Takže nejlíp za pomoci nože tuhle tu část prostě vyhodíme. Vyštípeme pryč. Tak. Potom je taky dobrý ten vnitřní prostor uvnitř těch zářezů co nejlíp tím nožem vyhladit a opracovat. Ten zářez by ve finále měl potom vypadat nějak takhle. Tak. Dalším krokem při výrobě toho závěsu na kotlík je potom zašpičatění, zahrocení toho konce, kterým ten první klacek budeme vlastně zapichovat do země vedle ohniště. Takže klacek precizně zašpičatilej a tím s touhletou částí už končíme. Tak a teďka už se budeme věnovat té části druhé, to znamená tomu břevnu příčnému, u kterého je potřeba nejprve zhruba v dílce nějakých 12 cm, 10-12 cm ten klacek z poloviny sploštit. Nejde vlastně vůbec o nic jiného, než o to, aby jsme tady docílili nějakou zhruba rovnou plochu. Tak. Tady nějaká ta rovina zhruba tak existuje a dál už je výhodnější pracovat jenom nožem, aby jsme to včas jakoby dokázali odhadnout, o kolik to zmenšujeme, takže další práce už jenom s nožem. Tahle ta část už je velice pěkně zarovnaná, tam už s tím není potřeba prakticky nic dělat. A teďka je potřeba vlastně, tak jak tady máme ten výřez, tak dopracovat se tím řezáním zhruba k takovému stejnému tvaru. Vyříznout tyhle ty strany takhle v nějakém úhlu, který je podobný tomu úhlu, kterým
jsme vlastně zařezávali do toho polínka při výrobě zářezu v tom klacku, který bude stát. Takže takhle nějak z obou stran. Jak říkám, jde o to, co nejvíc se přiblížit tomu tvaru, toho prořezu, který vlastně máme v tom břevnu svislém. Tady vlastně vzniká tvar takového lichoběžníku, jak je to vidět. Jde nám o to, aby se tyhle ty dvě věci daly do sebe zasunout. Tak a teď je vidět, jak tyhle ty dva díly už do sebe vlastně zapadají. Je potřeba je velice jemně do sebe zatlačit, aby vznikla taková šibenice. Není potřeba dělat to nějakou enormní silou, důležité je, abyste to měli precizně vyřezaný, takže tady vznikne vlastně takovej samonosný útvar, taková šibenička, která drží v sobě třením a tím tvarem toho zářezu. Takže tohodle jsme chtěli dosáhnout. No a poslední taková úprava, v podstatě jenom kosmetická, tady na tom konci, na kterým vlastně bude viset nějaká nádobka, se dá udělat takový jakoby pojistný ozub, pojistný vryb, díky kterému nám ten kotlík z toho případně pak nebude sjíždět. Ale říkám, to už je jenom taková věc, spíš taková fajnovost. Něco podobného. A závěs je vlastně hotový. Tak a teďka předvedení, jak ten závěs vlastně funguje. Vzhledem k tomu, že nemám moc času, tak tady samozřejmě nebudu teďka zakládat oheň, nicméně teď je vidět, jak vlastně celá ta šibenice pracuje. Zarazí se to do země, přičemž výhoda toho závěsu je ještě ta, že se s ním dá otáčet a potom už tam můžeme klidně pověsit vodu. Jak vidíte, je to plný 4 nebo 5 litrový kotlík. A drží to naprosto v pohodě. Takže tady máme závěs na kotlík, který je vyrobený pouze ze dvou kusů dřeva. No, Borisku, napij se.